přežít v hlubinách vesmíru není snadné. Pro astronauty na palubě první kosmické lodi k Marsu je poslední pohled na Zemi vzdálenou vzpomínkou. Meteorický roj, rozumím, jsme připraveni. Jakákoliv naděje na záchranu pominula. 6 lidí se vydalo dále než kdykoliv v minulosti. Nyní jsou na všechno sami. Čeká na ně Mars a Kineim ze vzdálenosti mnoha milionů kilometrů. Ale cestou k němu musí astronauti projít minovým polem nebezpečí hlubokého vesmíru. A jejich životy nebudou ohrožovat pouze meteority. Stav beztíže vypadá jako neškodná zábava, ale měsíce strávené v nulové gravitaci lidskému tělu rozhodně neprospívají. Vrátí se zpátky s kostmi 90letého člověka. Ztráta kostní a svalové hmoty sužuje účastníky dlouhodobých pobytů v kosmu již téměř 30 let. Umělá gravitace je svatým grálem, pokud jde o dlouhodobý stav beztíže při cestě na Mars. A v hlubinách kosmu číhá další smrtící síla. Slunečním systémem se šíří kosmické záření, generované v jádru umírajících hvězd. Ohňostroje, nebeské ohňostroje mi vybuchovaly v mozku. To je kosmické záření. Mikroskopické projektily pronikají obalem kosmické lodi jako špendlík propichující dětský balónek. I velmi malé dávky kosmického záření mohou poškodit mozkové buňky. Vědci a inženýři jsou přesvědčeni, že kosmickému záření se lze ubránit a hledají vhodná řešení. Ale nejlepším řešením možná bude vyslat na nejnebezpečnější činnost při misi na Mars roboty. Poskytneme jim ty nejlepší technologie, abychom zajistili jejich bezpečný návrat. 2,5 roku bude 6 lidí na sobě naprosto závislých. Budou to oni proti vesmíru. Úkolem číslo 1, mise na Mars, bude přežít. Spektrum uvádí Mars na obzoru. Život v hlubokém vesmíru vypadá poněkud jinak. Televize a filmy to usnadňují přidáním předstírané gravitace do filmových kosmických lodí. Realita nulové gravitace vypadá takto. Všechno se vznáší. Lidé, kteří to zažili, to milují. Jsme ve vesmíru a bez námahy. Doslova se vznášíte. Je to absolutně úžasné. Je tak snadné se pohybovat odrazem od stěny. Malý odraz a letíte. Ale tělu to neprospívá. Nakonec ztrácíme svalovou hmotu, kostní hmotu a ztrácíme schopnost rovně stát nebo dokonce rovně sedět. Americká astronautka Heidi Pipeová trénovala na let raketoplánem v roce 2006 stejně jako všichni její kolegové, ale po návratu na Zemi ji čekalo překvapení. Po pouhých 12 dnech ve stavu beztíže jí skolabovaly nohy. Jak se dotkne posádky letící na Mars dvouletý pobyt ve stavu beztíže? Bývalý americký astronaut Jerry Linenger ví své o úbytku svalové hmoty ve stavu beztíže. Strávil ve vesmíru přes 3000 hodin, včetně téměř 5 měsíců na ruské vesmírné stanici Mir. Za tu dobu ztratil 65% svalové síly. Před pobytem v nulové gravitaci Linenger snadno zvedl nad hlavu 45 kg. Po 5 měsících ve stavu beztíže zvedne jen 16 kg. Myslím, že po dlouhém letu na Mars lze očekávat značné zakrnění svalů.
Odhaduje se, že cesta na Mars, to jest 6 měsíců tam a 6 měsíců zpět, sníží svalovou sílu o 50%. A ovlivněny nejsou jen svaly, ale zatížení je značné i pro kosti. Když se na takovou zpáteční cestu vydá 40-letý, 45-letý muž, vrátí se s kostmi 90-letého člověka. Kosti přicházejí o vápník a stávají se křehčími. Mohou snadno prasknout. Při špatném došlapu si můžete zlomit kotník nebo nohu. Nikdo z nás nechce vyslat astronauty na Mars, aby tam dorazili slabí a aby jejich kosti hrozily prasknutím. Najít řešení, jak překonat nulovou gravitaci při cestě na Mars, je prvořadý úkol. Rusové možná znají odpověď. Mají již zkušenosti s dlouhodobými pobyty kosmonautů v kosmu. 20 let hledají řešení. Možná, že ho najdou vytvořením stavu bez tíže na Zemi. Po pouhých 7 dnech strávených v pogumovaném vaku plavajícím ve vodě, ztratila většina testovaných osob až 40% své síly. Aby s tímto účinkem bojovali, vytvořili vědci oblek vybavený pružnými popruhy, které budou svaly nutit pracovat po celou cestu na Mars. A elektronické impulzy budou nutit svaly roztahovat se a stahovat. Není to supermoderní vymoženost, ale udrží to kosti a svaly v kondici. Standardním opatřením je na oběžné dráze každodenní cvičení. 2 až 4 hodiny nezáživného cvičení, které je u posádek velmi nepopulární. Je potřeba velká sebekázeň, abyste vůbec na cvičební stroj vlezli, protože to není nijak zábavné. A není to 100% účinné. A pak se člověk v pohodě vznáší 22 hodin ve stavu bez tíže. Nejlepším řešením problému je vytvořit na palubě kosmické lodi umělou gravitaci. Umělá gravitace je svatým grálem, pokud jde o ochranu astronautů před ztrátou kondice, když zažijí dlouhodobý stav bez tíže při cestě na Mars. K vytvoření umělé gravitace se musí kosmická loď otáčet. Funguje to jako kolotoč. Odstředivá síla tlačí na těla posádky jako zemská přitažlivost. První návrhy kosmické lodi s umělou gravitací byly moc velké a nepraktické. Lodě měly stovky metrů v průměru a otáčely se pomalu. Fungovalo by to, ale kvůli nákladům takové lodě nemůžeme nikdy postavit. Jedna konstrukce, která vypadá moc dobře a není příšerně drahá, je složena z kosmické lodi a zdroje napájení, které jsou spolu svázány. Kosmická loď zahájí svou cestu jako raketa. Ale když dosáhne cestovní rychlosti, motory se vypnou a přepne se do režimu pomalého otáčení. Když dosáhne správné rychlosti otáčení, vytvoří se na palubě umělá gravitace. Vývoj technologie pro vytvoření gravitace v celé lodi může trvat léta a proto Lawrence Young vyvíjí v institutu MIT alternativní řešení. Cítíte se pohodlně? Ano, v pořádku. Zašlapejte oběma nohama. Umělou gravitaci cítí pouze osoba využívající stroj. Je to snadnější a levnější technologie než otáčení celé kosmické lodi. Nežijete v centrifuze s umělou gravitací, ale navštívíte ji. Astronauti se mohou cestou na Mars každý den připoutat na 45 minut až hodinu do stroje a zažít dost gravitace, aby zachovali sílu svalů a kostí. Tak, můžeme začít. Zatím je tu jeden zádrhel. Tato metoda má některé nepříjemné a potenciálně nebezpečné účinky. V mozku dochází k takzvanému konfliktu smyslů a mozek reaguje příznaky nemoci z pohybu.
Lidé dostávají v Youngově stroji nemoc z pohybu, protože se otáčí moc rychle. To ovšem musí, aby vytvořil umělou gravitaci. Když astronaut vystoupí z Youngova stroje, může dostat mozkovou nemoc. Aby tomu zabránili, pozorují vědci oči testované osoby miniaturními kamerami. Viděli jsme vertikální pohyb očí, který nám říká, že mozek je zmatený. Když se otáčí v centrifuze, myslí si, že je obrácený vzhůru nohama. Mozek ve skutečnosti mate otáčení hlavy. Cestou na Mars možná budou astronauti muset postupovat takto. 3, 2, 1, teď! Člen posádky zmatený a trpící mozkovou nemocí, byť jenom na chviličku, není použitelný. Zatímco Young se svým týmem zdokonalují centrifugu, vědci v Kalifornii postavili vlastní generátor gravitace. Člověk šlapající na pedály cvičí tradičním způsobem. Rotující člověk absolvuje až 5x zemské gravitace. Možná se ukáže, že cvičení v hypergravitaci zesiluje účinek cvičení a stačí tedy cvičit kratší dobu. I když zvládneme technologie vytvoření umělé gravitace, v hlubinách vesmíru číhá jiné, neviditelné smrtící nebezpečí. Mikroskopické kousky hmoty pronikají obalem kosmické lodi do těl lidí uvnitř. Jak posádka míří k Marsu a zanechává za sebou ochranou slupku zemského magnetického pole, začíná bombardování kosmické lodi. Neviditelné a nebezpečné síly pronikají obalem lodi do těl osob uvnitř. Cestou na Mars budou astronauti vystaveni ohromnému množství záření. Mikroskopickou hrozbu vytvářejí umírající hvězdy, vybuchující supernovy. Výbuch vrhá do vesmíru rychlostí blízkou rychlosti světla základní prvky našeho světa, uhlík, železo a uran. Je to kosmické záření, které může být smrtelné a nelze mu uniknout. Otočil jsem hlavu o 90 stupňů a viděl jsem malé kondenzační stopy. Říkal jsem si, no jo, něco mě zasahuje. Jerry Linenger, astronaut a lékař, dokázal cítit kosmické záření zasahující jeho tělo. Ať budou neblahé účinky záření jakékoliv, budou se v kosmu den za dnem zintenzivňovat. Někdy jsem v noci spal na stěně. Spal jsem na stěně vzhůru nohama, zavřel jsem oči a najednou jsem viděl záblesky, jako světelné ukazovátko, velmi jasné světlo. Opravdu velmi pronikavé. Jeffrey Hoffman je další bývalý astronaut, který během 1200 hodin ve vesmíru reagoval na kosmické záření podobně. Seděl jsem tam se zavřenýma očima a v mozku se odehrávaly ohňostroje, nebeské ohňostroje. A člověk si uvědomil, že to je kosmické záření. Linenger i Hoffman reagovali na působení kosmického záření s očekávanou statečností astronautů, ale jejich zdraví by mohlo zaplatit vysokou cenu. Rakovinu. Kosmické záření propichuje buňky, ničí vlákna DNA. Ta mohou zmutovat a stát se rakovinotvornými, pokud se dokonale nezregenerují. Na let na Mars pravděpodobně vezmou starší lidi. Kvůli hrozbě rakoviny asi nevezmou 35-letého člověka, protože u něho by bylo riziko po návratu příliš vysoké. Riziko je třeba sdělit hned na začátku. Tak je asi lepší vzít staršího zdravého člověka, který může s takovým rizikem žít spíše. Rakovina je hrozba z dlouhodobého hlediska. Krátkodobým nebezpečím je pro astronauty poškození mozku. Nejzranitelnější oblastí je část důležitá pro učení a paměť. NASA používá ke studování účinků kosmického záření jeden z největších strojů na Zemi, částicový urychlovač. Vědec Marcello Vasquez vkládá do urychlovače tekutinu obsahující mozkové buňky. Urychlovač je ukryt pod zemí.
Jednoduše řečeno, jedná se o obří kruhovou závodní dráhu pro subatomové částice. Silné magnety umístěné kolem dráhy urychlují částice na poloviční rychlost světla. Rychlé částice bombardují vzorky mozkových buněk. Takto kosmické záření vstupuje v kosmu do mozků astronautů. Jsme připraveni na další kolo? Vasquez chce zjistit, kolik přímých zásahů buňky lidského mozku vydrží. Pro astronauty cestující na Mars nemá dobré zprávy. I velmi malé dávky kosmického záření mohou poškodit mozkové buňky. Kosmické záření dokáže proniknout magnetickým polem Země. Astronaut Jerry Linenger byl bombardován kosmickým zářením na palubě vesmírné stanice Mir na zemské oběžné dráze. Před zářením není úniku. Jste zářením doslova bombardováni. Zkoušel jsem se schovat za olověné baterie, zakrýt se, čím se dalo. Linenger zatím nepocítil dlouhodobé účinky. Ale v hlubokém vesmíru bude posádka lodi na Mars vystavena plné síle záření a poškození mozku jí opravdu hrozí. Člen posádky s nejistou pamětí a výpadkem schopnosti učit se může ohrozit celou misi. Jediným řešením je nalézt materiál, který kosmickou loď odstíní. Loď se vám nepodaří odstínit, pokud nebude z olova, a taková loď zase nevzlétne. Olovo je příliš těžké a NASA musí najít lepší stínící materiál. Hledání nového lehkého stínícího materiálu probíhá zde, ve výzkumné laboratoři NASA ve Virginii. Takže toto je vzorek číslo 1. Zkoumáme ho v rámci projektu radiačního stínění. Zkusíme, kolik vydrží. Máš to, Steve? Než se může inženýrka pevných látek Sheila Thiboltová podepsat na materiál chránící astronauty před smrtícím zářením hlubokého vesmíru, musí materiál vyhovět přísným standardům. Thiboltová sledovala při hledání dokonalého materiálu stovky těchto procedur. Hledání dokonalého materiálu pro stínění pro lidskou výpravu na Mars trvá 16 let. Zjistili jsme, že dobrý je materiál s vysokým obsahem vodíku. Vodík je naštěstí k dispozici v několika formách, v zásobách potravin, pitné vodě a dokonce i v lidských výkalech. Jedno stínění je vyrobeno z důvěrně známého produktu. Toto je polyetylén a funguje jako stínění moc dobře. Polyetylén je tak dobrý, že ho používá posádka Mezinárodní kosmické stanice ke stínění svých prostor na spaní. Pro kosmickou loď letící na Mars bude polyetylén jen jednou složkou mnohem silnějšího kompozitního materiálu. NASA začala zkoumat kompozity, když zjistila, že hliník, standardní materiál kosmických lodí, již od projektu Apollo v sobě skrývá nebezpečí. Hliník dobře nestíní kosmické záření. Když kosmické záření narazí na hliník, rozbíjí atomy v kovu a ty generují uvnitř lodi ještě nebezpečnější radioaktivní částice. 2000. Thiboltová hledá kompozit, který splní dvě podmínky. Odstíní kosmické záření a bude velmi silný. 3000. Musí vydržet namáhání při startu, cestě na Mars a přistání. 13. Tento kousek grafitového vlákna má pevnost v roztržení až 5000 kilogramů. Od tohoto materiálu hodně očekáváme. Víme, že dobře stíní záření, ale chceme ho použít i pro primární konstrukci kosmické lodi. Život astronautů závisí na správné volbě. Tým v Langley má jen jednu šanci. Mezitím má bývalý astronaut, který byl vystaven kosmickému záření, své vlastní představy. Jeffrey Hoffman, nyní profesor na MIT, si vzal inspiraci z magnetického pole stínícího Zemi.
Naše kosmická loď, která bude mít válcový tvar, bude chráněna proti dopadajícímu kosmickému záření magnetickým polem. Říká se mu magnetosféra. Elektrické cívky obklopující loď přijímají ohromný magnetický náboj generovaný uvnitř lodi. Stejně jako zemský štít se proud nabitých částic ohýbá kolem lodi. Ale Hoffmanův magnetický štít musí být mnohem silnější než ten pozemský. Země má poměrně slabé magnetické pole ve srovnání s ostatními. Ale zemský štít je obrovský, takže dopad nabité částice se rozprostře na velkou oblast. Jinak je tomu u malé kosmické lodi, která potřebuje supersilné magnetické pole, aby náporu částic odolala. Technologie ke generování takového pole se může vyvíjet léta, ale je třeba se jí věnovat. Pokud se chceme stát civilizací dobývající vesmír, musí se stát ochrana proti kosmickému záření naprostou samozřejmostí. Kosmické záření není jediným nebezpečím číhajícím v hlubinách vesmíru. Větší nebezpečí číhá uprostřed slunečního systému. Je to Slunce. Ničitel znepříjemňující naší výpravu k Marsu. Putovat kolem této ohnivé a energií nabité koule vyžaduje přesnost a i jistou dávku štěstí. Slunce, střed našeho planetárního systému, dává život, ale v případě cesty na Mars ho také může ukončit. Máme necelou hodinu, než nás zastihne bouře. Je to Goliáš sluneční soustavy. Jedna sekunda jeho energie by zásobila Severní Ameriku na 9 milionů let. Někdy se bez varování slunce vymkne kontrole. Sluneční erupce vybuchují s energií 40 miliard atomových bomb, podobných bombě schozené na Hirošimu. Erupce předcházejí slunečním bouřím, výkonnějším než 10 milionů sopek, které ženou nabité částice napříč sluneční soustavou. To vše představuje pro lidské výzkumníky ve vesmíru velkou hrozbu. Tyto nabité částice mohou být zničující. Velká bouře může vyvolat vážné onemocnění a potenciálně i smrt. Na Zemi pohlcuje hlavní nápor sluneční energie silná atmosféra a náš magnetický štít, ale i tak někdy sluneční aktivita naruší globální komunikační systémy a energetické sítě. Vysoce energetické částice přilétají ze Slunce na Zemi rychlostí asi třetinovou proti rychlosti světla, takže jsou tady asi za 15 až 20 minut. Nevíme přesně, co to způsobuje. Správně, je to zatím velká neznámá. Takže při cestě na Mars bude Slunce na seznamu našich nepřátel. V Boulderu v Kolorédu pozorují slunce nepřetržitě. Klíčem je sledování magnetických polí slunce. Mohou se překrucovat tak násilně, že severní a jižní magnetický pól vymění místo. Vidíme vysokorychlostní sluneční větry, takže během několika následujících dní uvidíme zrychlené elektrony. Meteorologové hledají sluneční skvrny, první známky chystající se sluneční bouře. Ale je tu řada proměnných. Mluvíme o vzdálenosti od Slunce k Marsu, což je přes 220 milionů kilometrů. Někdy se sluneční bouře pohybují rychle, rychlostí milionů kilometrů za hodinu. Aby byli plánovači mise schopni přesně předpovídat sluneční bouře, musí ještě před letem na Mars vypustit několik satelitů určených pro varování před těmito slunečními aktivitami. Nejlepší předběžná varování před slunečními bouřemi, která dnes umíme vydat, nemusí být dost rychlá. 10 až 15 minut nestačí. Potřebují více času, aby se stihli ochránit před tímto druhem záření. Je to velký úkol. Věda předpovídající sluneční aktivity se vyvíjí. Některé z letů Apollo byly vyslány více s nadějí než s jistotou o potenciálních slunečních bouřích.
Při všech budoucích letech, kdy poletíme daleko od Země, nemůžeme spoléhat na štěstí. Nebezpečí setkání se sluneční bouří při 12-denním letu na Měsíc je jen malé ve srovnání s několika měsíční cestou na Mars a zpět. Připadá mi téměř nepředstavitelné, že bychom mohli letět na Mars a doufat, že nedojde k velké sluneční aktivitě. Daniel Baker se domnívá, že sluneční bouře jsou tak nebezpečné, že vyžadují speciálně navržené stínění. Jednou z jeho komponent je vodík. Představte si vrstvený systém s těžkým kovovým vnitřním jádrem, do kterého mohou lidé vlézt a kolem by byly lehčí materiály, jako je voda. Vodík ve vodě pomáhá stínit členy posádky před zářením. Musí v něm zůstat po dobu trvání bouře a ty mohou trvat celé týdny. Kdyby se nabité částice dostaly skrz obal kosmické lodi, mohly by přetížit a vypnout mikroprocesory. Pokud by se systém nepodařilo restartovat, astronauti by se ocitli v potížích. Nyní se vyvíjí elektronika odolná proti záření s několikanásobným zálohováním. Kosmická loď na Mars je řízena počítači. Prázdné obrazovky u životně důležitých systémů mohou proměnit kosmickou loď v mrtvou schránku. Možná nejambicioznější projekt ochrany před slunečním zářením si opět bere příklad ze zemského ochranného magnetického štítu. Vědci v Kennedyho vesmírném středisku NASA to nazývají elektrostatické stínění proti záření. Střední kruh je nabitý kladně, vnější záporně. Dvě silová pole by se měla zkombinovat a odrazit sluneční záření. Když se kosmická loď dostane do blízkosti Marsu, vyklouzne z vnitřního prstence a zamíří k rudé planetě. NASA se poprvé utkala s nebezpečím sluneční bouře na mezinárodní vesmírné stanici v roce 2005. Loď byla zasažena vlnou nabitých částic o napětí milionů voltů. Vše na palubě přežilo, ale kdyby byl venku astronaut, skončilo by to tragédií. Během cesty na Mars mohou být vycházky do volného prostoru kvůli údržbě a opravám nevyhnutelné. Musíme se dostat do stavu, kdy budeme schopni erupce předpovědět alespoň hodinu, dvě dopředu. To dnes neumíme. Plánovači letu na Mars dělají vše proto, aby astronauty ochránili. A to může pochopitelně zahrnovat i jejich nahrazení. Roboti astronauti budou zastupovat lidi a podstupovat nebezpečí, jakým lidé dosud nečelili. Miliony kilometrů od Země bez naděje na záchranu. A schyluje se k další nebezpečné situaci. Trosky meteoritů dopadají na kosmickou loď mířící k Marsu a spouštějí uvnitř barovné světlo. Loď letí rychlostí 90 000 km za hodinu, ale někdo musí ven a zkontrolovat poškození. Bude to dosud nejnebezpečnější procházka v temném kosmickém vaku. Jsem venku vlastně jako malá kosmická loď. Kolem létají kosmické trosky, když vás zasáhnou, poškodí skafandr. Rychlá dekomprese a smrt. Bývalý astronaut Jerry Linenger strávil na jedné vycházce do kosmu přes 5 hodin. Nebezpečí bylo obrovské, ale chránila ho přitom Země. Linenger dokonce viděl svou rodnou Zem. Nikdo dosud nevystoupil z kosmické lodi mimo ochranu Země. Kdyby dnes zaznělo varování před sluneční bouří miliony kilometrů v hlubinách vesmíru, posádka by se musela rychle schovat. Výstupy do kosmu se podobají potápění v moři. Když se potápěč vynoří příliš rychle, rychlá změna tlaku vody může způsobit nemoc z dekomprese neboli Kessonovou nemoc. U astronauta může dojít k tomu samému už při obléknutí do skafandru. Tlak v kabině posádky je vyšší než tlak ve skafandru.
Dusík v krvi astronauta může začít pěnit, oběť zachvátí silná bolest a potom bezvědomí. Když bubliny dorazí do mozku, nastane okamžitě smrt. Konstrukce skafandru je komplikovaná. V 60. letech se Rusové domnívali, že nad tímto problémem zvítězili, ale málem přitom zabili kosmonauta. Když se připravoval na historický první výstup do kosmického prostoru, byl tlak ve skafandru Alexeje Leonova zvýšen na stejnou úroveň jako v lodi. Ale Alexej se pak nemohl dostat zpět do lodi. Jeho skafandr se nafoukl. Byl uvězněn ve volném prostoru a musel rychle přemýšlet, co udělat. Leonov, visící na laně, musel otevřít ventil na skafandru a vypustit tolik kyslíku, aby se mohl dostat zpět do lodi. Astronauti připravující se k letu na Mars musí projít výcvikovým táborem v Johnsonově vesmírném středisku. Je mnohem snadnější cvičit a trénovat postupy tady, kde můžeme zastavit a něco ověřit nebo něco vyměnit. Kanadský astronaut Dave Williams strávil při letu v raketoplánu v kosmu 16 dní. Williams cvičí ostatní adepty na vycházky do volného prostoru. Budoucí astronauti cvičí v přesné replice jejich kosmické lodi. Je strašně fajn trénovat pod vodou v této laboratoři. V mnoha případech je to totožné s vycházkou v kosmu. Nácvik pod vodou umožní astronautům zažít pocit práce v kosmickém prostoru, ale některé situace se pod vodou nacvičit nedají. Noční můrou každého astronauta je přetržení lana. Astronaut by odplul do vesmíru a jak by mu docházel vzduch, pomalu by umíral. Bezpečnostní zálohou pro tento scénář je sada raket, modernizovaný model původního zařízení z doby před 30 lety. A takto probíhá nácvik. Sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Můžete začít s manévrem, jste otočený čelem. Když se odpoutáte od konstrukce a otočíte se vzhůru nohama, musíte se znovu zorientovat a začít se blížit ke vstupnímu otvoru. Dá se to nacvičovat pouze ve světě virtuální reality. Tady se pravděpodobně chytím. Máme to? Výborně. Máte to, skvělé. 52%, 4 minuty 52 sekund a zůstala spousta energie v bateriích. Budeme to muset seřídit. Bereme to velmi vážně. Je to velmi reálné, když se pohybujeme ve viditelném prostředí. Vypadá to, jako bychom skutečně letěli. Skafandr s raketovým pohonem, základní pomůcka science fiction, nyní stojí jako jediný mezi astronautem a smrtí. Vždy jste přivázáni na dvou místech. I když se jedno lano přetrhne, drží vás druhé. Dalším krokem je pro NASA minimalizovat potřebu lidských vycházek do kosmu. Odpovědí je ohromná inovace, stroj, který vydrží hrozby vesmíru při cestě na Mars. Robonaut. Pravděpodobně nikdy nevyšleme člověka samotného. Budeme je posílat se stroji, s různými stroji. Tento člen posádky letu na Mars nebude nikdy trpět ztrátou kostní nebo svalové hmoty, nebude ohrožen kosmickým zářením a slunečními bouřemi. Přesto má Robonaut některé lidské vlastnosti. Protilehlé palce jsou velmi chytré příslušenství a my je použijeme. Schopnost uchopit předmět lidskou rukou je vynikající vlastnost. Robonaut vydrží víc než libovolný astronaut, ale není tak šikovný. Proto potřebuje lidské vedení. Robonaut, silný a tichý, je ideálním pracovníkem. Robonauta jsme navrhli jako pomocníka astronautů, aby pracoval společně s nimi. To znamená, že musí být schopen manipulovat se vším, s čím může manipulovat astronaut. Musí umět pracovat se stejnými věcmi a nepoškodit je. Kdyby měl ocelové prsty a uchopil s nimi nástroj, mohl by na něm zanechat rýhy, poškození a pak by ho podal astronautovi a ten by si prořízl rukavici. Robot tedy musí být dobrým pomocníkem. Nesmí astronautovi nějak ublížit, musí pomáhat. Robonaut bude užitečný mimo loď.
Kdykoliv to bude možné, chtěli bychom, aby roboti vystoupili z lodi první, připravili potřebné nástroje, celé okolí a astronauti pak mohli vykonat rychle a bezpečně svou práci a vrátit se do lodi. Lidé jsou vzácní, považujeme je za hrdiny, když létají do kosmu a poskytujeme jim ty nejlepší technologie, aby se vrátili bezpečně zpátky. Robonaut pomůže snížit nebezpečí, že se astronaut cestou na Mars poraní nebo dokonce zemře. Ale úplně toto nebezpečí eliminovat nelze, něco se může vždycky přihodit. A astronauti by měli takovou situaci zvládnout. 6 lidí, 2,5 roku společně v kosmické lodi, cestující rychlostí 90 000 km za hodinu, miliony kilometrů k jiné planetě, tam a zpět. Někde po cestě bude někdo potřebovat lékaře, možná dokonce chirurga. Co se stane potom? Hiromi, podívej se na mě. Vždy existuje nebezpečí, že v lodi nastane nouzová situace. Co když cestou na Mars dojde u někoho k nafouknutí močového měchýře? Jak se vypořádáte se žlučovými kameny? Otravy, popáleniny, kouř v obytném prostoru na Marsu, snížení tlaku, ať v obydlí nebo ve skafandru? Možnosti jsou zdánlivě nekonečné. Po týdnech a měsících příprav nesmí členové posádky považovat žádnou situaci za rutinní. Přesouvání velkých objektů za absence gravitace, i když nic neváží, pořád je to velká masa, vždycky si můžete ublížit. Když se něco stane, musí se astronauti umět se situací vypořádat. Tady Houston, pokračujte A1. Byl je v bezvědomí, potřebuji mluvit s doktorem. Toto není kosmická loď, ale laboratoř v Houstonu, kde se provádějí lékařské zákroky, jako by se prováděly miliony kilometrů od Texasu. Simulátor pacienta, programovatelná a realistická figurína, imituje 300 různých scénářů a představuje astronauta v nesnázích. V případě nesnází může mít dotyčný infarkt, nemůže dýchat. Studenti dostávají pokyny prostřednictvím techniky, jako kdyby byli v kontaktu s řízením letu a museli by na palubě lodi zvládnout vážný zdravotní případ. Vezmu je do té místnosti a musím je přesvědčit, že ten pacient má potíže. A když mu rychle nepomohou a nedostane se mu správné léčby, zemře. Musím je o tom přesvědčit. Dürovi studenti absolvují 28 hodin výcviku pro lékaře posádky, ale jednu věc v laboratoři v Houstonu nasimulovat nelze, a to je stav bez tíže. Pracuje se na tom, aby v kosmické lodi letící na Mars byla umělá gravitace, ale když se systém porouchá, bude třeba poskytovat lékařskou pomoc za nulové gravitace. Aby se na to připravili, vezme Dür své figuríny do oblak. Toto je letadlo, které vyletí do výšky 10 kilometrů a potom na 30 sekund absolvujete stav bez tíže. Říkají tomu zvracecí kometa, protože se přitom hodně lidem dělá zle. Většina si na to zvykne, ale provést i jednoduchý lékařský úkon je zde velice složité. V nulové gravitaci se všechno vznáší. Musíte si vzít jednu věc pod paži, druhou pod druhou paži. Musíte si zajistit nohy, jinak vám všechno uletí. Je to velmi obtížné. Musím ho zatlačit na hrudník. Odletím jedním směrem a pacient odletí na druhou stranu. NASA není jedinou vesmírnou agenturou připravující posádky pro činnost v beztížném stavu. Evropská vesmírná agentura postoupila o krok dále a operuje v beztížném stavu skutečného pacienta. Úkol? Odstranit nezhoubný nádor z předloktí dobrovolníka. Tým zajímá několik otázek. Poteče krev v nulové gravitaci jinak? Nezpůsobí potíže změny krevního tlaku? Může chirurg provést jednoduchou operaci v beztížném stavu? Jak letadlo provádí své manévry, tým pracuje ve 20-sekundových intervalech.
Nakonec, po 3 hodinách a 31 beztížných sekvencích, je operace ukončena. Skončila úspěchem, přestože pacient se v beztížném stavu vznášel několik centimetrů nad operačním stolem. Posádka letící na Mars nebude zahrnovat kompletní lékařský tým. Když se situace zkomplikuje, budou ji muset konzultovat se Zemí, ale s každým dnem se rádiová komunikace se střediskem řízení letu bude prodlužovat. Může docela dobře nastat situace, kdy bude třeba, aby chirurg ze Země hovořil s astronauty během provádění zákroku. Ale právě nyní probíhá rádiová komunikace mezi Zemí a Marsem s časovým zpožděním 20 minut. Představte si chirurga, jak provede úkon nástrojem a čeká 20 minut, co se stane. Astronauti letící na Mars nebudou moci spoléhat na odborné lékařské rady ze Země. Budou muset sami zvládat složité postupy. Ale nejlepší ochrana půjde daleko za zdravotnický výcvik. Lékaři budou zkoumat kandidáty letu na Mars až na buněčnou úroveň, budou studovat jejich DNA. Jednou možná dojdou vědci tak daleko, že budou upravovat geny a vytvářet dokonalé průzkumníky Marsu. Dnes jsou všichni astronauti pečlivě sledováni a zkoumáni také na všechny možné nemoci. Určitě se cítí jako pokusné krysy, ale bohužel jinak to nejde. Provádějí se všemožná opatření, aby si nedonesli na start nějakou chorobu. Omezujeme styk posádky s okolím, aby nedostali rýmu nebo chřipku nebo gastroenteritidu. Nebo tak, aby prostě neonemocněli, až budou ve vesmíru. Ale u posádky letící na Mars to nebude stačit. Za 2,5 roku může vzniknout stav ohrožující život. Pokud se cestou na Mars u někoho vytvoří mozkový nádor, bude to zlé. Takže pro dlouhodobé lety bude muset být lékařské vyšetření posunuto na novou úroveň. Říká se mu genetický výběr. Je to důkladné zkoumání kandidátovi DNA. Prohlédneme si genetické dispozice a použijeme je k nalezení osob, které jsou zranitelnější zářením. Testy nám tedy pomohou. Také nám pomohou v oblasti osteoporózy, zhoršování stavu kostí, což je u dlouhodobých letů velký problém. Takové lidi z mise vyloučíme. Omezené zdroje v kosmické lodi mohou být během dlouhodobé péče o astronauta trpícího nemocí z ozáření vyčerpány. Vyloučení zranitelného člena týmu před startem snižuje riziko pro všechny. Nechráníme jen let, ale chráníme také astronauty. Z krátkodobého hlediska s cílem dokončit misi, ale i z dlouhodobého hlediska, aby mohli po návratu vést dlouhý a normální život. Když chcete, aby stroj pracoval lépe, musíte vědět, co je uvnitř. Dave Williams je přesvědčen, že lékařská věda je již blízko zjištění, jak se dostat do genetického kódu astronautů a zlepšit jejich výkon a spolehlivost ve vesmíru. Williams vidí v dohlednu dobu, kdy budou odborníci ve vesmíru operovat na molekulární úrovni a měnit geny astronautů tak, aby lépe odolávali efektům cestování vesmírem. Možná budeme opravdu schopni stimulovat geny, aby zachovali sílu ve svalech, abychom zabránili úbytku svalové hmoty a síly. V budoucnosti možná budeme astronauty geneticky upravovat, aby vydrželi cestu na Mars. Cesta na Mars bude vyžadovat speciální druh jedince, který absolvuje výcvik a projde zdravotními testy. Ať použijí jakékoliv výběrové testy, vesmírné agentury na celém světě vyberou pro první let na Mars jen ty nejzdravější jedince. Ale inženýři a vědci také musí vyvinout technické prostředky, které ochrání životy posádky na nejnebezpečnější výpravě, jakou lidstvo doposud podniklo.
Nechceme balancovat na hraně přežití, chceme letět s vědomím, že doletíme zpátky, stejně jako přišli první lidé do Severní Ameriky ze západní Evropy a z Polynésie do Austrálie. Musíme postavit systém, který bude spolehlivý. Posádka poletí k Marsu a zpět pomocí nových, výkonnějších motorů. Dopravit lidskou posádku na miliony kilometrů vzdálený Mars je obrovský technický počin, ale reálný. Jenomže veškeré úspěchy dosažené na poli výkonu a rychlosti by neznamenaly nic, kdyby posádka nepřežila. Nejslabším článkem a současně největší silou každého úspěšného letu na Mars zůstává posádka. A udržet ji naživu je prioritou číslo jedna. Ale některá z největších hrozících nebezpečí pro let mohou přicházet právě zevnitř posádky. České znění připravili Libor Terš, Petr Gelnár, Petra Tišnovská, Jan Pařízek, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Lubomír Forst. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2008.